Chceš koupit nebo prodat coiny FIA FC25, tak navštiv stránku fifacoin.com a použij kód CASTER pro 5% slevu. Nakupuj na vlastní riziko. Zdravím, já vás tam u nového videa a dneska tady máme odměny z Division Rivals. Momentálně jsme teďkon u zelenáče, který má Divizi 3 vylepšený odměny a budeme tady mít solidní opening, ale potom jdeme ke mně, kde na RTG máme Divizi 3 taky myslím a na mainu máme potom Divizi 1 plus ještě možná někdo pošle nějaký odměny, takže určitě hoďte lajkos, odběr zvonečko, zítra dorazte na první víkendovou ligu FIA FC25 na streameček, právě jsem na YouTube, budeme live kolem 12. Většinou to pouštím prostě buď to lehce před 12. nebo nějak po 12. Takže určitě dorazte na YouTube, bude to prostě, jak to říkám, bude to prostě jako tady hořet, jo, protože budou nervíky, bude to záživný, bude to sranda, teda aspoň pro vás, pro mě teda určitě to sranda nebude. Nezapomeňte hodit like, odběr zvoneček, no a my už můžeme jít teda na tyhle odměny z Division Rivals. Ještě dodám, že probíhá router Knockout promo, kde je třeba Doku a další zajímavé karty, takže snad dneska nějaká zajímavá Road Knockouts kartička. Máme teda 35x75 plus neobchod, 40k coinů, 15x75 plus balíček s hráčským předmětem týmu do výkon 82 plus 2 piky 84 plus megapack. Já teda doufám, že ty piky jsou pořád obchodovatelné a že to před týdnem nebyl jenom nějaký bug. Kamaráde zelenáči, děkuji za odměny a tobě jako přeju hodně štěstí, ať tady přijde něco krásného, drahýho. První pik 84 plus a pánové, máme zde. No, tady nejdražší asi popováže. Nebo ten Geocares pořád něco stojí, hele. No a druhý 84 plus pick, pánové, a máme tam něco, co už máme vlastně, no. A je to Griezmann, hele, Grizu, to si myslím, že je decent, ne? Griezmann, hele, ten bych, toho bych u mě bral, to je nějakých 100k, přesně 100k. Beru 100% Griezmanna, ne, zelenáčku. Let's go, gratulace, to je dobrý. No, a pánové, teďkon už míříme do obchodu, kde na nás teda čeká tohle. Můžu začít tím týmodovým packem, když je neobchodovatelný? Ukaž mi to. Lautaro, Pajor, Reiten, Palmer, Martinelli, Van de Ven, Militao. Co by si zahrál, tak možná ještě toho Lautara, ta Pajor na sabíčka, takhle neobchodovatelný, anebo jako je Stanway na sabíčka neobchod, Martinelli, Reiten taky, jeden z těch tří stoperů asi ideálně, no. Team of the Week 82 plus neobchodovatelný, tak jsme si řekli, co tady bylo OP, no a dámy a pánové, nemáme tady ale walkoutíček, jak je to sakra možný, Canada League One, já vůbec nevím, kdo tam byl, jako, počkej, on tam byl Jonathan David. Aha. Tak jako to se dá na sabíčka, to se dá. No, pánové, co teďkon, megapekos, mega balíček, pojďme na to, GL, obchodovatelný megapek a nemáme tady walkout, SDZ-ko z Argentiny, Premier League a to je 83 Rodriguez, nebo jak se jmenuje, jo, je to on, fakt, že to je on. Vybrali jste si jako první obchodovatelný, tudíž 15x75 plus obchodovatelný GL zelenáči, bude walkout? Není walkout a to je ten Geocares, ne? No jasněčka, to je ten Geocares, který jsme přemýšleli, jestli vezmeme v tom piku nebo ne. No ty blázne, tak se pojďme podívat. Pojďme se podívat, jestli tady aspoň něco k tomu ještě bude. Vypadá to, že se nám to jakoby trošičku laglo, takže si možná počkáme trošičku díl. Už se začet to pek, jo, co tady máme? Jo, nic tady nemáme. Tak to je GG, to je GG, ale ještě tam máme neobchodovatelný a z toho něco 100% padne. 35x75 plus neobchodovatelný, tohle je lepší. Než 125k, protože tam máte 30 gold rare hráčů, tady máte 35 gold rare hráčů, takže lepší než 125k, snad tady něco bude, kamarádičku, GL, ať padne aspoň ten walkout, ale ať tam prostě walkout je, jdeme na to, nemáme promo, ale walkout tam je, je to Ilkay, podle toho hára to byl Ilkay, aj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 
mě, ne? Nebo jako chápeme se. Třeba tam bude nějaký hidden gem, třeba jo. No třeba taky ne. Třeba taky nebude. Ukaž mi to ještě. No vypadá to, že tady. Ale tam Anthony, dobrý, je tady hidden gem. Anthony s jedničkou slabou nohou dorazil, bráško. Tak dobrý, ty jsi vyhrál. Momentálně se nacházíme u Pavlise, který má čtvrtou divizi 1584+. Potom klasika 25x75 plus neobcho, 15x75 plus obcho, megapack, 3000 coinů, týmodový hráč. Pavlis, přeju ti hodně štěstí, klíďo píďo, můžeme jít na to. 1 ze 4 vzácných hráčů, 84 plus, je to obchodovatelný, takže snad tady padne nějaká bombica. Kamarádičku GL, máme tady dva hráči, který už máš, a Donnarumma, tak jako Donnarumma, no, aspoň ten Donnarumma, to bude aspoň 20k, ne, já si myslím, že jo. Pavlis, GLko, můžeme jít na to. Bude walkout? Není walkout, pánové, není walkout, SOZ
Soboslaj. Tu je Soboslaj. Tam ještě máme nic moc. Špatný. Týmový balíček 82+. Už jsme si řekli, co je tady hratelný, takže víme, co musí padnout. Jako vidím, že vedle mý webky je slavistický znak. Ajajajajaj. No pojď kamaráde, GL. Bude tady walkoutíček, pánové. Je tady walkout, je to SOZ-ko z Anglie. To je, to tam byl Madison. Myslím si, že tam byl Madison, ale nejsem si ne, počkej, kdo tam byl? Jo, tam byl Palmer vlastně. Ty vole, tady zima, pánové, tady je zima. To je Palmer, který opět háže auto, je super animace, no, že vyjde speku a nekat jde hodit aut. Ale jako dobré, no, jako. Pokud jsi fanoušek Chelsea, tak musíš mít určitě radost. 15x75 plus obchodovatelný. Bude tady walkout? Nebude tady walkout. Střední záložník Španělsko, to je Parejo, ne? 8-3 Parejo. Hele, jak Parejo padal minulý rok, ta 8-6 hodně, tak on normálně nás bude strašit jako 8-3, on bude padat prostě pořád. 25x75 plus neobchodovatelný, to je vlastně takovej lepší 100k u jednoho hráče, takže GL, ať padne walkout. Není tam garance žádného ratingu, a to nevadí, tady prostě něco přijde. Jdeme na to a není walkout! Skamas, SOZ-ko Brazílie, NVSL, to bude Debíňa, nebo tam má 8-8? Já si jako nejsem jistý, jestli Debíňa, je to Marta, je to Marta, Debíňa má plně 8-8, jo. Ukáž, je tady něco? Ne, to je pár, že tady nic není. Garnacho, Pančov, Ansu Fati, Endrick. Jsme u Mandise, divize 5, 1 pick 8-4 plus, ale tady něco padne. Pomena to Mandis, GL chlape, GL, to jak jsi tady trolil, jaký jsi udělal content, si to určitě zasloužíš. No tak paráda, no, Gabrielos. Mega peku Mandice, obchodovatelé Mandice, GL, pojďme na to. To je informeček není walkout, ale mám tady inform, SOčko, to je Kim Ninja, je bráško. Ty jsi první, kdo prostě staví profit z mega peku tady. Ty blázne, gratulace Mandice. Kim Ninja je 8-5, kolik stojí čete Kim Ninja, ukaž mi to. 29 tisíc, já si myslím, že solidní půl. 10x75 plus obchodovatelný, pojď. Bude walkout? Není, jako tady to musí být utažený, ty kou. A to je Kovačič. 25x75 plus neobcho Mandis, GL, pojď si pro to, bratu. Ukáž walkout? Ne, není walkout. SZ-ko z Brazílie, Bruno Guimarães. Otázka, jestli tam nepadne. Počkej, to je ještě k tomu Casemiro. Ale inform, Dalman, Onana, Guardiol. Ukáž, je tam něco dál? Mrzky tím. Aha. Dobro, jsme u mě na RTG Divize 3. Vylepšený odměny. Tak si to pojďme společně vyzvednout. Je to tady, máme tady vylepšené odměny z Divize 3. 2 piky 8-4 plus, pokud se nemýlím. Ano, 1 ze 4. 35x75 plus neobchod, 40k coinů, 15x75 plus, tímodový hráč 82 plus a mega pekos. 1 ze 4 hráčů 8-4 plus obchodovatelný zde na RTG. Budeme tady potahaný nebo ne? Jako asi beru Bjorn, ne? Myslím si, že Carvajal nic stát jakoby nebude. Ukaž mi to, Carvajal, nevidím ani důvod, proč by měl být drahej. Ani Carvajal, 6k, ta Bjorn, sice jakoby i kdyby nic nestala, tak pořád větší quick sell, stojí 16 tisíc. No nemáš potom kartičku, ty obsačná Bjornová. No a druhý pick, 84 plus. No, takže i takhle to může vypadat, ale tady jsme mát 8-8. Dobrý, 30k tady toho, dá se, jako nemůžeme si stěžovat úplně. Máme 85k před víkendovkou, s tím se půjde dát něco udělat. No a teď jdeme na peky a začneme klasicky jako všude megapekem, megapekos obchodovatelný. A pánové, workout tady není, je to nějaká žena POčko z Austrálie, Arkema Premier League, takže absolutně se neměl duším, co to je za ženu, ale všechno jdeme prodat. Týmový pack 82 plus. Je walkout? Pojď, SOZ. A i mně padl prostě zimní muž. Mně je tady teďkon zima, pánové, ale já ho při jako. Ale dobrý, je vlastně takhle. Je to 8-6 zadarmo, walkoutíček, týmový hráč, informeček. Dobrý. Nehážeme out, tancuje tady, takže dobrý, já tam nějakýho Harryho Pottera, expecto patronum. Palmer, decent. 15x75 plus obchodovatelný, mohli jsme vidět, že z toho dneska zatím nic nepadlo, no a ani tady není walkout. Máme tady stopera z Itálie a absolutně nenapadá, kdo by to mohl být, to bude nějaký Acher by nebo něco takového. No, uvidíme. Romagnoli, Madueke, buuu. A jinak nic. 35x75 plus neobchodovatelný na RTG, může nám to pomoct před víkendovkou, může padnout nějaký hratelný hráč, tak uvidíme, jestli nám tady EA něco dá. Není to walkout, je to stopero z Argentiny, to je Liča, Manchasta.
No, 8.4. Jako jsou docela skem, to jsou docela jako skempeky tady ty. Ale počkej, dva informy, tak to je dobrý. Sice neobchodovatelný, ale to se bude hodit potom do nějakých upgradeů. Pánové, já si myslím, že slavíme. Ukaž mi to, mám tady něco. Dobrý. No nic, pánové, jsme zpátky na mainu. GL pro mě, děkuji mnohokrát. Potřebujeme tady udělat, počkejte, vám to ukážu. My tady máme, pánové, 107 tisíc. Potřebujeme se dostat na 400 pare aspoň. 500, tak mám na putejas. Před dnešním turnajem 60k coinů, 50x75 plus neobchodovatelný, 40x75 plus obchodovatelný, megapack, týmovdový hráč 83 plus, no a pozor, dva piky, jeden ze 30 hráčských předmětů 85 plus. Tak jo, chlapi, jdeme na první pik, jeden ze 3, 85 plus. Pome, jedu tady, chlapi, a první pik. No. Já se radši kouknu, jestli ten Hakan něco nestojí, ale pochybuju. On jako nemá úplně špatnou kartičku, ale stojí 6. Lewandowski 15, no, takže Robert Lewandowski 15 tisíc. A druhý pick 85 plus, pánové, dva už mám. A Ederson nebo Ruben Dish. Myslím si, že Ederson bude dražší, 21. Ruben Dish stojí 15. Dobrý, bereme Edersona. No, pánové, tak teď jdeme na to, co jsme otvírali všude. Mega balíček. U Mandy se z toho padl ten týmový Kiminjai, tak schválně, jestli u mě z toho taky něco padne. Mega pack a jsme bez walkoutu. Máme tady středního záložníka z Holandska Eredivisie, no tak to je paráda. To je Ferma, nebo jak se čte, ne? Ukaž mi to. Ne, počkej, kde on je? Já vím, že tam jsteš. Jo, je to on. 8.1, ty vole. 8.3 plus týmovdový hráč. Mně to nedalo walkout. Ty kráso, to je Jonathan David. Tak to je bad kamarádičci, to je bad boy. Jonathan David 8.4, mohlo přijít něco lepšího určitě mohlo, ale nevadí. 40x75 plus, pánové, tak prosím, vy víte, kolik já potřebuju. Potřebuju se dostat aspoň na těch 450k coinů, zatím nic nepadlo. Jdeme na to, 40x75 plus a... Je tam walkout, je to Goldman, to je Sommer, jo. Prosím, double, dej mi doubla, prosím, brášku, dej mi doubla. Je tam double, ježiši, no. Tak, parádička, no, modrý Sommer, tak jsme vydělali 20 tisíc tady toho balíčku. Jo, to je teda něco, ale pořád tam může něco být teoreticky. Počkej, André, promo kartička. Tu už jsme na 3, sabice už nic nestojí, že? No jasně. 50x75 plus, kámo, to je něco lepšího, než kdyby byly 200k peky v jednom. Takže musí přijít prostě ta putejas, na kterou potřebuju. 50x75 plus, pánové, prosím, ať něco padne, prosím. Je to inform, nebo se mi to zdá, já nevím, střední záložník z Portugalska, to je Bernardo, nebo to je Bruno, to je Bernardo, double walkout, já z toho nemám double walkout, ty blázne, no tak, to jo, no tak to jo. Wow. Isaac, Tomori, Ajibade, aha, duplikáti, Bailey, zajímavý, pánové, musím říct, jako Isaac, Tomori má taky pěknou kartičku, neobchodovatelný se bude, jako já mám Marquinhos ještě neobchod, tak fakt jako super sabíček Ajibade vyšla, možná ukaž, máš drobněk 8.4. No nic, přátelé, s pohledem na můj tým se s váma loučím v dnešním videu, odměny z Division Rivals teda byly velice záživný, vlastně skoro nikde nic nepadlo. Napište mi do komentářů, co padlo vám a snad jste byli potáhnější než já. Pokud jste neotvírali, tak samozřejmě vám přeji hodně štěstí. No a my se vidíme opět zítra u dalšího videa, tudíž hoďte like, odběr a zvoneček, protože každý den vychází nový video a dodržte na streameček, protože v pátek tady budeme hrát víkendovou ligu a bude to opravdu velice záživný, tudíž pánové, dorazte, budu se na vás těšit. Mějte se krásně a čau.